Žiju v dětském domově a tenhle domov hraje hlavní roli. Totiž v našem filmu se tady stane zemětřesení a všechny loutky, všechno možné se dá dohromady. No a vznikne z toho bláznivý nepořádek. Nejvíc mě bavilo namalovat si všechny loutky a s nima se takhle pohybuje jednotlivé kopříčky. No a potom se to všechno spojí v jeden pohyb. Největší dřina bylo neustále kontrolování a focení. Animace pro nás neznámý obor je podle mě těžký ve všech ohledech. Už jenom to soustředění, mravenčí práce, jak museli od začátku přes vytvoření postaviček, přes kreslení, technické věci, namlouvání, dabování. Taky si myslím zase na druhou stranu, že mě překvapili v tom, jak byli trpěliví a jak je to hrozně bavilo. Pro mě bylo nejtěžší pixelace, že jsme tam museli být tak asi 5 minut na jednom místě, aby se toto vyfotilo. Byli jsme na zemi na modrém plátně a museli jsme vydržet a létat. Vyzkoušel jsem si kameramana, klapku, výtvarníka a herce. Potřebujem hrdinu, právě v tuhle hodinu, který zjistí příčinu. Rolando dostal úkol vypravit se do středu země a vyrozumět draka, aby toho nechal. Musel se mu projít po zádech a vrátilo se všechno do normálu. Chtěl nám ukázat, že když se k té přírodě nebudeme chovat hezky, tak by takový velký výbuch, jako nastal v tom filmu, té královně v jejím království, mohl třeba nastat i nám. Rozšíříme mezi lidmi všemi tento příběh slavný. I když bude hodně dávný, všichni ho budou znát.